Že je to jeskyně, a když se podíváte na plánek zámku v tom chodu, tak jeskyni titulují tím původním názvem grota. A možná se ani neví, že slovo groteskní, tedy podivné, směšné a podobně groteska, pochází právě z tohoto slova grota, poněvadž souvisí s takovými podivuhodnými malbami, které na jeskyních starého Říma se našly. I to naše setkání možná trochu groteskní, jsou to trochu arktické podmínky, obáváme se, aby nezačalo pršet, abychom nemuseli prchat někam do chodeb zámeckých. A možná i to studium bylo trochu groteskní také, to sami víte nejlépe, co jste tam všechno zažili, prožili, jak jste dováděli a podobně. A teď jsme tu na závěr, kdybychom to chtěli nějak přiblížit řečí jakéhosi televizního seriálu, nekonečného nebo alespoň mnohačetného, tak teď právě je ten poslední díl. Jak to bývá v těch seriálech? Hlavní hrdinové někam odcházejí, zkrátka. Možná je autor nechává zemřít, už neví kudy kam. To se tady neděje, ale víceméně snad bychom mohli říct si trochu obrazy, že umíráte pro školu, proto každodenní dochází do školy, ale ne snad obecně a samozřejmě, že váš vztah ke škole, předpokládám, zůstane i nadále velice dobrý. Tedy jsme v tom posledním dílu, čeká vás to, kvůli čemu jste sem možná do školy přicházeli, to znamená obdržení toho glejtu, který potvrdí, že těch 8 let ve škole nebylo marný, že k něčemu vedlo, a získáte tedy opravdu potvrzení s podpisem a s razítkem. Takže by se mohlo zdát, že cesta je u konce, že jsou šachové figury skáceny, poraženy, ale ono to paradoxně tak není, ono je to právě opačně, protože právě teď máte šachové figury rozestavěné a jak s nimi budete ve svém budoucím životě hrát, to už záleží na vás.
ale jistá pravidla, jistá doporučení máte mimo jiné také od nás, od vyučujících a od, mohl by se říci, celého organismu gymnaziálního. Za těch 8 let se toho získali docela dost a aby ty vaše tahy byly úspěšné, aby to vaše životní představení nekončilo patem nebo proti matem od vás, to si určitě všichni přejeme. Přejeme si to my, vy také a vaše početné auditorium také, protože mimo jiné tato slavnost bývá i pro ně. Skoro si troufám říct, že někdy především pro ně. Tak se ve svém budoucím životě snažte, abyste jim neudělali ostudu a abyste zkrátka ve spokojenosti pokračovali v té šachové partii do vítězného konce. A nyní přistoupíme v předávání maturitní vysvědčení. Thank you.
Okay.
Vážení rodiče, vážení profesoři, rád bych vám jménem celé Oktávy moc poděkovala. Je pravda, že ty hlavní myšlenky a díky jsme se snažili sformulovat nějakým způsobem už na maturitním plese, ale teď konečně děkujeme s takovou lehkostí, bez té vidiny blížící se maturity. A taky je potřeba říct, že těch díků a té vděčnosti není nikdy dost, nikdy není příliš. Takže vám rodičům děkujeme za to, že jste tady dneska s námi, za to, že jste byli a že jste byli vždycky s námi a že jste tady vždycky byli pro nás, protože to nám hrozně pomáhalo. Teďka jsem to celý zapomněla. Jo, věříme, že tak, jak jsme právě na tom maturitním plese mluvili o hrdosti, takže úspěšná maturitní zkouška je pro vás takovým dostatečným důvodem k hrdosti. Vám profesorům děkujeme za těch společně strávených 8 let, protože to určitě není krátká doba. Pro nás to byly krásné roky a i když by se našly chvíle, kdy jste to s námi měli těžké, kdy my jsme to měli těžké s vámi, tak doufáme, že i vy na ta léta budete vzpomínat s úsměvem. A největší dík patří naší paní profesorce třídní, protože nás celých těch 8 let nás vedla a chránila a sledovala náš vývoj od té doby, co jsme byli děti až poteď. A je pravda, že lepší třídní paní profesorku bychom nenašli, ani kdybychom se z nějakých nepochopitelných důvodů snažili hledat. A na závěr bych chtěla říct, že to, že odcházíme z gymnázia, je takovým obrovským skokem do neznáma, ale díky vám všem máme na čem stavět. Thank you.
Tak jo. Tak, to ještě krátce vstoupil trošičku neplánovaně, protože my jsme minulý rok tady zahájili takovou tradici a ve 2:45 jsme si na tu tradici vzpomněli dneska. A protože tady děti nezmíníme toho nejmaturanta, hlavně z pohledu paní profesorky Čídní. A jak jsme si vzpomněli na tu tradici, tak jsme i našli v našem archivu nějaký drobný dárek. Nejsou našimi studenty, takže můžeme. A paní profesorka nakonec vybrala a pokud by si ta dotyčná nevěděla raději s kým vypít tady ten dárek, tak paní profesorka si může doporučit další. Takže já bych rád tady, a pokud bych paní Čížní, abych si předá Páje Marešové tady na Cudrovnost. Ty mám chtěl poděkovat, já jsem.